místa připravte se. Pozor! Takže já jsem oslovil Čech tým a slíbil mi účast Lukáš Krpálek! Lukáš Bauer! A zadní řady jistý Dominik Hašek, Petr Čech se uvolnil, Jarda Jagr a Petra Kvitová. Takže jako dalo mi to, Vančal se staví tenhle tým, ale je to domluvené a poperou se s našimi hadicema, jak to bude vypadat. Takže zadní řady jistý Petr Čech a Dominik Hašek. A Lukáš Bauer už to rozbíhá. A Petra Kvitová už se snaží taky dopředu. A Lukáš Krpálek nějak se bude zadařilo na tom stroji a uvidíme. Petr Benzík to si vybral. On ještě měl ty oslavy po té olympiádě, no. Aj. Tak volky, ty si domůžete toho. Takže já myslím, že se to taky nezdaří. Takže tenhle útok taky je nehodnocen. Ani hvězdy české reprezentace nepomohly k tomu, aby si zastříkali na rukavecké terče. Miloš, to nemohl říct, že nemusel pětnice roztahovat, to bylo otázka.